Pan Odvárka je tady pan Odvárka. Dneska máme, prosím vás, novou televizi, to bych rád upozornil. Stojan je pořád starý, pomalu vyjíždějící. Televize je nová, s novou technologií QLED. To není OLED ani LED, ale QLED. Stojan je pořád pomalej, vyhlašují celosvětovou soutěž na to, kdo umí vyrobit rychlej vyjíždějící stojan. Můžou soutěžit i firmy ze Spojených států. Tak a teď se podíváme, co je novýho. Jo, tak ten Bělobrádek, to je hezká aféra, jak poradil těm ženám samoživitelkám, když nemají peníze, ať se najdou jinýho chlapa. A tady máte kousek z té diskuze křesťanský, kde pan Bělobrádek říká, někdo vám brání najít si partnera. A Lenka Vítková na Twitteru říká, rozhodně se nebudu cpát do vztahu z ekonomických důvodů, nejsem zlatokopka ani prostitutka. Vy byste jako muž šel do vztahu kvůli penězům. A on odpovídá jako křesťan, tak to mám zaplatit já. Další. Já volím Le Pen, nepochybuju. Václav Klaus volí jistě pero. Tak. Vážení hosté, internet vysíláme z Wi-Finu. V případě potřebujete zapojit k Wi-Finu, používejte pouze hesla Anaconda. A tady někdo hned vyrobil logo Wi-Finu. Takže tyhle lidi jsou celkem bod hackerů snadno napadnutelný, pokud si myslí, že Wi-Finu něco takového je. Tohle je taky dobrý. Pokud tady budete čůrat, čeká vás tenhle velikonoční zákrok. Mladá fronta dnes a umění titulku. Brusel povolí jen dvě igelitky týdně. Taky dobrý. Zákon příjemného překvapení, to je tam, kde dělají fotky do pasů a dokladů. Nikdo není ve skutečnosti tak ošklivý, jak vypadá na pasové fotografii. Marfy. To je pravda. A tohle je dobrý. Moje pracovní doba. Většinou jsem zde od 9 nebo 10 hodin. Někdy už ale od 8, někdy také až v 11. Domů odcházím mezi 15 a 16, někdy již ve 14. Některé odpoledne nebo dny zde nejsem vůbec. Díky za informaci. Tohle je taky dobrý, zvonek, pomlčka, spojte drátky. Zvoníte tělem asi. Tak, a to by bylo všechno. Díky.